Takže závěrečný blok našeho semináře je věnován využívání dochovaných materiálů a jako první v něm vystoupí doktor Michal Dlouhý z Muzea policie České republiky a představí projekt Slavín policie a četnictva. Aktivity tohoto bývalého policisty a nyní pracovníka Policejního muzea není asi třeba příliš představovat. Je autorem řady knih o policii a četnictvu, stejně tak jako námětů na oblíbené seriály. Do Benešova nám přijel popovídat o další ze své aktivy, tentokrát na poli sbírkové činnosti, a tou je vznik jakéhosi virtuálního hřbitova četníků a policistů, kteří přišli o život ve službě. Myslím si, že právě obrovské know-how pana doktora Dlouhého je jeho schopnost získávat informace i ze zdrojů, které nejsou běžně dostupné, a i o tom se možná v našem nebo v jeho příspěvku něco dozvíme. Takže dobrý den, děkuji za pozvání. Já tady budu prezentovat Slavín policie a četnictva. To je jedna z mých aktivit, kterou víc než 2 roky vykonávám Muzeu policie České republiky. Je to úžasný, že ředitel to ví, že to říkám. Já si dělám, co mě baví a co chci, jo? Což je úžasný a komu se to z vás povede. Takže Slavín policie a četnictva mám takhle mávat. Takže slovo Slavín znamená pro náš národ něco úctyhodného a významného, neboť pod tímto názvem byla na památném Vyšehradě zřízena na konci 19. století společná hrobka pro muže o národ český vysoce zasloužilé svými činy nad jiné vynikající. No a ve Slavínu Muzea policie České republiky, který my se nacházíme nedaleko Vyšehradu, chceme připomínat i tragické osudy příslušníků bezpečnostních složek, kteří padli a zahynuli ve službě nebo byli v souvislosti se službou umučeni, popravení nebo prostě v souvislosti s tím zahynuli. Si můžu poprosit dál. Tohle je nová webová stránka Muzea policie České republiky, kde se v této nové platformě i objevil modifikovaný Slavín, a když tam uvidíte to menu a pojedete po té roletě, si můžu poprosit dál. Ta stránka je www.muzeumpolicie.cz, jak tam bylo napsáno, a v tom Slavíně tady na druhé straně vidíte pietní místo, které je zbudováno ministerstvem vnitra, policií, hasičským záchranným sborem na památku policistů a hasičů, kteří zahynuli, a každoročně se tam konají pietní akty za účasti členů té nadační rodinky, protože nadace policistů a hasičů Vzájemná pomoc v tísni, ta se stará a získává prostředky pro potomky našich kolegů, kteří zahynuli, případně o kolegy, kteří vlivem služebního úrazu jsou nějakým způsobem handicapovaní a nemohou vykonávat službu, to znamená jsou invalidní na vozíčcích nebo hůře pohybliví. Si můžu poprosit dál? Tak tohle už je vzhled toho Slavína. Vidíte, nejstarší smutný případ je tam z 30. října 2022. A když pojedete dolů, další snímek, tak tam je nejstarší z roku 1850. Je to četník Jost, který zahynul v roce, kdy bylo zřízeno četnictvo. Byl to český četník, ale zahynul někde v Banskobystrickém okrese na Slovensku. Pokud můžu poprosit další snímek, tak začal jsem to dělat v nějaké jednotné struktuře, to znamená, je tam jméno, příjmení, případně zaznamenané varianty, které vznikají s komolením, přepisem, ale uvádím tam i ta jména, která jsou v nějakých zdrojích k tomu dotyčnému zemřelému zaregistrována nebo dostupná. Dále hodnost v době smrti a nejvyšší hodnost in memoriam. V řadě případů těch hrdinů z okupace se povyšovalo na několik stupňů postupně, někdy to udělali na jednom rozhodnutí, někdy navíc, takže proto píšu nejvyšší hodnost in memoriam. V tom popise případu uvádím příslušnost ke sboru nebo jeho složce, to bylo četnictvo policie, požární ochranná policie, SNB policie České republiky, místo výkonu služby, případně důvod výslužby, to je většinou u legionářů. V současné době tam doplňuji postupně i datum narození, jo, to na základě doporučení jednoho našeho badatele, a už tam je až do konce okupace, jsou tam uváděny i data narození, a zároveň za využití té databáze Legie 100 tam uvádím, zdali to byli legionáři či nikoliv.
datum úmrtí, případně datum zranění a datum, kdy ten člověk na následky zranění zemřel. Pokud zjistíme místo pohřbení, tak to tam uvádíme udělená vyznamenání. V položce zdroje uvádím ty zdroje, z kterých bylo čerpáno. Většinou tam na prvním místě uvádím archiv Muzea policie ČR, přestože my archiv jako takový nemáme, jak říkal pan ředitel. A dále tam uvádím zdroje, z kterých jsem čerpal, případně zdroje, ze kterých se můžete dozvědět daleko víc, protože existuje, k některým případům existuje, ať už Masarykovy oprátky nebo další literatura, kde se dozvíte daleko víc podrobností a potěším tady Radku Kinkorovou, že i její knížku jsem tam uvedl jako zdroj, protože tam píšete vlastně o 2 nebo 3 četnících z Domažlicka, kteří vlastně zahynuli v souvislosti s okupací. Jeden zemřel na následky věznění, jeden byl, myslím, popraven. Jo, takže to jsou velice cenné informace a k čemukoliv se dostanu, ať jsou to dobový novinový články, nějaký záznamy, existuje na Facebooku veřejná skupina Slavín policie a četnictva a pokud se k něčemu takovému dopracuju, třeba jméno, příjmení a že byl v Terezíně nebo že zemřel, tak to tam do té skupiny dám a je fajn, že kolegové občas někdo to stotožní, uvede další informace, proto tam uvádím i třeba archivy těch badatelů, ať je to Jiří Vaněček a další. No a potom jsou tam obrazové přílohy a je fajn, že tam můžeme dát až 3 obrázky ke každému záznamu. Někde bohužel mám pouze příjmení, nemám ani křestní jméno a jsme rádi, když získáme podobiznu, v případě pomník, hrob nebo článek z dobového tisku, který o tom pojednává. No a v současné době jednáme s kolegy z archivu Muzea policie České republiky, aby nám poskytli i fotografie těch příslušníků policie České republiky, kteří zahynuli ve službě nebo v souvislosti se službou a poté, co se vyřeší prostě nějaké ty legislativní překážky, tak i ty jejich fotografie tam uveřejníme a jako poslední položka je datum úmrtí. Pokud můžu poprosit další snímek, tak tady vidíte, že to můžete filtrovat. Tady jsem si vyfiltroval roky 38 až 39, ty policisty a četníky, kteří zahynuli. Další obrázek mohu poprosit, tady zase podle příjmení, takže vidíte všechny nováky od roku 1938 až do roku 1947 zemřelí a tady už je konkrétní záznam, takhle vypadá František Micheš, byl to příslušník četnictva, který před více než 90 lety byl zastřelen pytlákem, takže je tady popis té události, dále je tam, že o ten památník pečují veteráni policie České republiky, zdroje, z kterých jsme vycházeli a teď proklikneme další obrázky. To je první obrázek, potom dále to je vlastně ten dokument, kdy na základě požadavku generála Josefa Ježka, zemského velitele, byl zpracován přehled hrobů a pomníků četníků, kteří zahynuli ve službě, tak to je velice zajímavý zdroj informací. A poslední obrázek je vlastně pietní akt, takový první, protože mně se na základě mých informací se podařilo dopátrat, že existuje ta mohyla, je to v Brdech, v bývalém vojenském prostoru a teď vlastně 1. října loňského roku to bylo 90 let od jeho smrti. A my jsme týden poté tam dělali pietní akt, kdy obec tam udělala ohrazení, dala tam informační ceduly a dokonce veřejnost už na mapách najde, kde se tam jde jako četnický pomník. A je zajímavý, že tady vlastně o něm vyšel dvoudílný román. Karel Bejsta napsal divadelní hru Zločin a vášeň a já jsem se dokonce znal s jeho dcerou, která už bohužel není mezi námi a byla ráda, že jsme
tu jeho památku nezapomněli, spíš naopak, že se to stále připomíná. Pokud můžu poprosit další snímek, tady vidíte vestibul Muzea Policie České republiky, kde uprostřed na tom sloupu je pamětní deska, která nese 69 jmen policistů a policistek, kteří zahynuli ve službě od roku 92. Těch případů bylo 112 celkem. My v současné době jednáme s policejním prezidiem a s nadací policistů a hasičů o doplnění toho seznamu, protože došlo k takové události, že jedna z vdov byla přítomna tomu pietnímu aktu a divila se, proč tam není uvedeno jméno jejího manžela. Jak jsem říkal, já v tom seznamu mám asi 1580 jmen. Pokud vím, že to byla dopravní nehoda, tak to tam necháváme, ale v okamžiku, když se dozvím z nějakých materiálů, na které narazím, že to byla dopravní nehoda pod vlivem alkoholu, tak ten záznam prostě vypouštím. Takže pořád se to mění, pořád se to doplňuje a tam vpravo za tím sloupem vidíte vlastně obrazovku, jestli můžu poprosit další snímek. Tady je seznam, kde je těch 1580 četníků, a je tam přes 80 hasičů, jejichž jména se nám podařilo získat. Je to strukturované období 1850 až 1918, období 18 až 38, potom 38, 39 a okupace a tam je to členěno zahynulí ve službě, ať to byly boje o samostatnost, padlí ve službě během okupace, případně za osvobození, potom popravení, umučení, zemřelí na následky nějakých útrap a několik tam je i sebevraždy, ale ty tam dáváme pouze v případě, že to byl třeba vrchní strážmistr Josef Ježek, který spáchal sebevraždu v okamžiku, již viděl, že pro něj jde gestapo, aby nevyzradil. Nějak ty standardní sebevraždy je zajímavé, že za dobu první republiky zahynuli ve službě zhruba 100 četníků a téměř stejné číslo skončilo sebevraždou. Ale o tom tady byly ty zmínky, ať už to bylo, že propadli alkoholu z nešťastné lásky a tak dále, tak ty případy nevedeme. A v tom období 45 až 89 tam máme ještě kategorie popravení v politických procesech, těm byla odhalovaná na policejním prezidiu pamětní deska a to poslední období je období 90 až současnost, kde je těch 112 případů a poté následuje seznam těch 81 hasičů. Tady vidíte zhruba tu strukturu, o které jsem hovořil a ty jednotlivé podkategorie. A pokud mohu poprosit další snímek, tak tady je vlastně zase fotografie z jednoho z každoročního pietního aktu a už poslední snímek. Takže budeme vděční za jakékoliv doplnění, upřesnění informací, poskytnutí obrazů, dokumentů. Jsme v kontaktu s rodinama. Mě potěší, když té rodině můžu poskytnout nějaké informace o jejich předkové. Na druhou stranu zase od nich získáme další doplňující informace. Taková zajímavost, že hledáte něco a narazíte na věc, kterou byste vůbec nečekali. V okresním archivu v Kutné Hoře jsem procházel k tamní četnické stanici materiály a najednou tam narazím na přípis z prosince 1945, že ostatky vrchního strážmistra Václava Havrdy, který byl zastřelen v květnu 1945 v Chocni, byly exhumovány z tamního hrobu a byly převáženy do rodinné hrobky v Nových Dvorech. Prostě materiál, který byste tam vůbec nečekali, a žádal se tam účast kolegů při tom ukládání ostatků do hrobu. Takže i takový zdroj na to narazíte, aniž byste chtěli a pokud vám se podaří nějaký takový případ najít, budeme velmi rádi, když to budeme moct doplnit a moje mailová adresa je dlouhý@muzeumpolicie.cz. Takže děkuji vám za pozornost. Děkuju moc za velice zajímavý příspěvek. Myslím si, že Mirek si určitě zřídí teď Facebook, že jo? Ty ho máš, dobře. Tak si vyhledej stránku facebookovou. A budeš o něco vědět víc. Následující dva příspěvky znějí hodně podobně a obracejí se oba k netradičním, neboli chcete-li alternativním zdrojům informací o četnictvu.
Vzhledem k těm brutálním skartacím, o kterých jsme tady už hodně mluvili, je velmi důležité umět hledat i náhradní zdroje a myslím, že jsme všichni už jako pochopili, že ty zdroje opravdu jsou. Jako první vystoupí doktor Petr Klinovský, historik věnující se dějinám četnictva na Děčínsku, Ústecku, Teplicku, tedy v regionech, jak sám říká, v kterých se v regionálních archivech o četnictvu nedochovalo téměř nic. Čili v hledání netradičních zdrojů informací musí mít logicky velké zkušenosti, takže ho poprosím o slovo. Dobrý den, já bych chtěl samozřejmě nejdříve poděkovat za pozvání. Tady už o mě bylo všechno řečeno. Já jsem celkem úzkoprofilový historik, protože se zabývám pouze těmito 3 regiony, a to je jenom v období od roku 35 až 38. A přestože jsem svoji přednášku nazval poněkud vzletně netradiční zdroje informací o četnictvu, tak příliš netradiční zdroje zase nečekejte, to vám chci sebrat naději hnedka na začátku. Spíše bych vám chtěl popsat 16 let svých zkušeností s hledáním lidí z oblastí, kde k tomu vlastně v regionu nezůstalo vůbec nic, což mě, aniž bych chtěl, nutilo k improvizaci a jisté originálnosti. Tak, abych se dostal k tomu cíli. A základní cíle bádání o četnictvu jsou 3 z mého pohledu, z pohledu badatelů. První je organizace, to znamená, že každý badatel nejdřív jde po informacích, jak byla ta organizace vystavěna, jak fungovala, jaké bylo schéma služeben a tak dále, tady ty organizační věci. Druhý cíl jsou události. Schéma je zajímavé, ale pokud k tomu nemáte příběh, který by se dal odvyprávět, je to poněkud suché a navíc to bylo, co se týče četnictva, viz Macek Uhlíř, už často zpracováno a do nekonečna vyprávět četnická stanice, okresní četnické velitelství, četnické oddělení a tak dále, by asi nemělo příliš smysl. Proto i ty události a příběhy jsou důležitou součástí, abych skoro řekl, že tou nejdůležitější. A události samozřejmě tvoří lidé a to znamená, že třetím cílem je získat co nejvíce informací o lidech, kteří ty události a ty dějiny v rámci té organizace tvořili. Můžeme dál, prosím? Začneme organizací. Každý badatel směřuje nejdřív do muzea policie, protože očekává, že tam jsou informace o organizaci četnictva. Desítky dalších badatelů o četnictvu mě Radek Galaš poslal do Národního archivu, kde existuje fond, který byl tady, nebo existují fondy, velké množství fondů, které tady byly popsány. K té organizaci existují v podstatě několik zdrojů. Já začnu tedy oficiálními dokumenty úřední provenience, což jsou zejména kalendáře četnictva, dislokační tabulky, zařazovací listiny, služební předpisy a příručky, zákony a další dokumenty úřední provenience. Já bych se tady zastavil především u zařazovacích listin, abyste pochopili, jak jsem pracoval. Zařazovací listiny jsou vlastně knihy, ve kterých je soupis všech četníků, kteří přišli na danou četnickou stanici. Je tam uvedeno přesné datum, je tam rozkaz, na základě kterého byli převeleni na stanici, je tam jeho hodnost a je tam zároveň i čas a vlastně číslo jednací dokumentu, na jehož základě tu stanici opustili a přesně kdy. Bohužel tyto zařazovací listiny, bohužel pro vás ostatní, se zachovaly shodou okolností v severozápadních Čechách, takže dobře pro mě, špatně pro vás. Na základě tady těch
zařazovacích listin jsem vždycky zjistil, kdo na té četnické stanici v mém období sloužil. A o to jsem se mohl odpíchnout k dalšímu bádání. Dalším zdrojem pro popis organizace jsou memoáry, jak jsem to taky poněkud vzletně nazval. Ty jsou buď úřední provenience nebo osobní. Úřední provenience, jedna z nejdůležitějších je z mého pohledu sbírka 308. Já se zabývám i Stráží obrany státu, tím, že do toho spadá ten rok 1938, do toho mého badatelského období. A sbírka 308, jak se píše, že ve Vojenském ústředním archivu není nic k četnictvu, tak sbírka 308, to je vám jistě známo, je sbírka pamětí příslušníků finanční stráže, kteří dostali za úkol v roce 46, tuším to bylo, nebo 45 už, sepsat svoje zážitky z roku 1938, což mělo potom být vlastně vydáno. Měli to, myslím, v plánu bylo to udělat i pro četnictvo a to se nerealizovalo. Tady to se v podstatě také nerealizovalo, ale zůstaly alespoň tady ty zápisky. Ta sbírka 308 obsahuje vzpomínky finančních strážníků právě na ten rok 1938, občas i splánky s fotografiemi. Je to velice cenný zdroj. A dále památníky četnictva, které jsou často brány jako velice důležitý zdroj informací. Za mě musím říct, že když se nám tam pár památníků četnictva podařilo dochovat, tak pro mě až tak zajímavé nebyly. Najdou se tam zajímavé informace, ale tím, jak to bylo, je to skutečně jako úřední provenience, takže skutečně záleželo na tom, kdo to psal a jaké události tam zaznamenal nad rámec toho, že se konal nějaká oslava výročí republiky a tak dále. Pak jsou tady osobní memoáry, to jsou vzpomínkové knihy Františka Fary například, nebo Františka Kánského, Josefa Nevyhoštěného, příslušníka finanční stráže. A dobový tisk, zejména regionální, já jsem se třeba setkal s tím, že lze nalézt informace k zřizování státních policejních úřadů, ale hodně velké množství informací nebo poměrně obšírné články lze najít v regionálním tisku, protože to byla událost, když se v nějakém městě zakládal státní policejní úřad. A tam jsou často vyjmenovány všechny služebny, které tam vlastně byly otvírány, kde sídlili a jsou tam často i fotografie. Takže to je další zdroj tady k té organizaci. Postoupíme dál. Události. Opět lze čerpat z oficiálních dokumentů úřední provenience, jsou to situační hlášení, soudní spisy a zde bych chtěl vyzdvihnout spisy mimořádných lidových soudů, které považuji za trošku netradiční zdroj informací o četnictvu. V mimořádných lidových spisech a Stráž obrany státu, pro Freikorps a třeba i pro zelené kádry, které nebyly organizace jako taková a často se o nich lze dočíst pouze jenom ve spisech mimořádných lidových soudů. Mimořádné lidové soudy mají spoustu výhod. Za prvé jsou tam uvedeni i četníci s jejich aktuálním působištěm, často i adresou, kde přebývali. Máte tam vylíčení událostí z roku 1938, často. A celkově v nich lze nalézt informace k věcem, o kterých by jste se z té oficiální korespondence například četnických stanic už nedozvěděli, proč to bylo skartováno, nebo to nikdy neexistovalo. Já jsem takhle díky spisům mimořádného lidového soudu odhalil v podstatě povstání skutečně teroristů pod vedením Abwehru v Krupce, které, když se skutečně nejednalo ani o místní henleinovce, nejednalo se
ani o sudetoněmecký Freikorps, ale jednalo se skutečně o teroristickou skupinu organizovanou Abwehrem. Byť tam v ní vystupovali místní Henleinovci, tak skutečně to řídili přímo agenti Abwehru. Tak další k těm událostem, dalším zdrojem jsou opět memoáry. Zase úřední provenience, to samé sbírka 308, památníky četnictva a almanach finanční stráže, který je uložený v Muzeu policie, což je taková zkrácená verze té sbírky 308. Osobní, všichni známe Sidneyho Morella, anebo u nás na severu to byl Emil Ovčáček, který vlastně zapisoval vzpomínky Čechů, kteří museli odejít z toho Děčína, a jsou tam i vzpomínky třeba dcery jednoho vrchního strážmistra místního a tak dále. A dobový tisk, výroční vydání, jsem tam napsal, nevěděl jsem, jak to popsat, například v roce 1988 třeba v časopisu Průboj v rámci výročí 50letého vlastně toho roku 1938 byly opět zveřejňovány v novinách zážitky příslušníků četnictva i finanční stráže podle toho, s kým ten redaktor mluvil a s kým mu ta cenzura dovolila mluvit. A samozřejmě orální historie, která je trošku upozadňována, ale i ta je velice důležitá. Nicméně, jak jsem předeslal předtím, nejdůležitější v podstatě, po čem jde každý badatel, jsou lidé. Můžeme dál, prosím? Tak, je to docela takové, že se to opakuje. Nejdůležitější z pohledu četnictva pro Čechy jsou personální spisy, které jsou uloženy v Archivu bezpečnostních složek v Kanicích. Všichni víme, že jsou až od roku 1910. Samozřejmě vzhledem k tomu, že jsem se zabýval četnictvem v roce 1938, tak ročníky 1910 tam byly ročníky četníků, kteří v podstatě k tomu četnictvu zrovna nastupovali. Takže pokud se týká třeba o velitele stanic nebo okresních četnických velitelů, tak mi tyto personální spisy příliš nepomohou. Proto v Národním archivu jsou i kvalifikační listiny a osobní kartotéky četníků, které všichni známe, jsou tam dokonce i kartoteční lístky příslušníků finanční stráže. U toho bych se rád zastavil, protože já jsem začínal s bádáním o četnictvu někdy v roce 2009, což byly krásné časy. Teďka bohužel díky GDPR můj způsob výzkumu by nebyl nikdy možný. Jo. Národní archiv prostě... Jsem to dělal tak, že jsem si vzal karton, kde byly kvalifikační listiny a 8 hodin jsem tam fotil kvalifikační listiny četníků, které jsem si pak doma třídil, takže já už mám doma zdokumentováno. Mám malý digitalizovaný archiv kvalifikačních listin a osobních kartotečních lístků četníků a příslušníků finanční stráže. A dneska tady to nejde. Protože pokud dneska chci si objednat kvalifikační listinu, musím jim sdělit jméno a datum narození, které já často nevím, ale tím, že jsem si mohl projíždět ten karton a jenom se podívat, buď na základě těch zařazovacích listin, nebo i podle toho, kde sloužili, jestli sloužili v mé oblasti, tak teprve tam se dozvěděl to datum narození. To už teďka nelze a tím v podstatě je znemožněno tento druh pátrání a už nelze prostě dohledat nic, v podstatě teďka díky té politice GDPR. Když k tomu byla ještě zrušena vlastně badatelna EU, tak tím se to ještě zhoršilo, zvlášť pro ty, co nejsou z Prahy. Opět bych tady chtěl zdůraznit i spisy mimořádných lidových soudů a čestných komisí, kde lze opět najít informace k těm osobám. Proto z těchto důvodů je důležité hledat nějaké nové zdroje. V kvalifikačních listinách nebo i v těch spisech mimořádných lidových soudů se nachází adresy. Já jsem vždycky hledal
příbuzné, teďka hovořím o hledání příbuzných, protože jenom hledáním příbuzných se lze dostat k informacím o četníkách, kteří byli narozeni před rokem 1910, pokud o nich nic jiného nevíme. Jedním z těch nástrojů je katastr nemovitostí, kde já jsem se bedlivě na každé kvalifikační listině zaměřil na to, kde ta rodina bydlela původně. A pokud byl četník z Prahy, tak to samozřejmě nevyjde, ale pokud byl z nějaké malé výstky, většinou v jižních Čechách, v případě těch severočeských četníků, tak jsem se podíval na katastr nemovitostí, kde si vyhledám, jestli tam žije rodina se stejným jménem. A pak obepisuju starosty, kteří mi řeknou, jestli to je ta rodina, předají mi na ní kontakt. A takhle se mi podařilo sehnat třeba velké množství četníků, kteří později sloužili v leteckém táboře. Protože ti byli všichni starší a ještě pocházeli z Podkarpatské Rusy, takže tam nebyla žádná šance, že by se k ním dochovali kvalifikační listiny v podstatě. Takže v archivu, takže jsem musel najít tady tu cestu katastru nemovitostí, která funguje. Dalším je internet. Našel jsem prostě lidi tak, že zase v kvalifikační listině jsem si našel, že měl syna, viděl jsem, jak vypadá a zadal jsem si jeho jméno do Google. Jo. Není to nic světoborného, ale je to možnost, jak najít příbuzné, pokud mají nějaké zvláštní jméno. Jo. Pokud se jmenoval Jan Novák, samozřejmě nedohledáte. Ale já jsem měl jména třeba Jaroslav Kamarád a podařilo se mi najít. Nebo jsem využil stránky kanadských vlastně Čechů nebo Čechů českých emigrantů v Kanadě a tam jsem natrefil taky na jednoho četníka. Jenom tím, že jsem tam nechal informace na internetu o tom, že sháním informace o někom. Pak jako pomocník užitečný se ukázaly platformy pro vyhledávání příbuzných, jako je MyHeritage nebo Family Search a jistě budou ještě další. Já jsem pracoval s MyHeritage. Zde je nevýhoda to, že dají se naleznout četníci, ale protože ta služba je placená, tak ti příbuzní tam něco nahrají s tím, že se někdo ozve z těch příbuzních a někdo se tam neozve, tak už to dál neplatí, protože už jim to nepřijde. A když já se tam potom přihlásím, najdu je, zjistím, že to byl četník, který sloužil u mě, tam jsou i fotografie, které se dají pro ty uživatele stáhnout, ale je tam problém potom ty fotografie samozřejmě publikovat, protože je to stažené z MyHeritage bez svolení té rodiny, na kterou už nelze získat kontakt, protože už tam nejsou v tom systému. Můžeme dál. A sociální sítě. Právě přes Facebook jsem našel synovce Jaroslava Kamaráda, což byl četník a později vlastně sloužil v RAF u 311 bombardovací Perutě. A to jsem našel vlastně jeho synovce, který měl o něm spoustu informací a hlavně jeho fotografii, která nikde jinde nebyla, přes Facebook, protože on je slavný fotograf. Což je výhoda u těch četníků, jsem si všiml, stalo se mi to několikrát, že jejich děti nebo i vnuci se dokázali, nevím, jestli je to nějaký rodinný rys, ale vždycky dosáhli nějakých výjimečných úspěchů. Když si vzpomenu třeba na Oldřicha Fejka, což byl zástupce nebo velitel četnické stanice v Děčíně, jeho vnuka asi znáte, šéfoval pražské zoo, nebo četník Karel Zítek, jehož syn Václav Zítek, operní pěvec, získal snad jako první Čech cenu Emmy, jo, za operu. Jo, a je tam víc těch osobností, a díky těm sociálním sítím se daří ty lidi kontaktovat a získávat ty pozůstalosti po nich. A hřbitovy. Pokud je někde informace o tom, kde je ten člověk pochovaný, je to vlastně metoda, kterou používá pan doktor Dlouhý, kdy chodí po hřbitovech a snaží se získat třeba kontakty na ty příbuzné, pokud je ten hrob dochovaný. Zvláštním pramenem jsou prameny německé provenience. Opět k tomu, že v vojenském ústředním archivu není nic k četnictvu. V vojenském ústředním archivu je fond Sudetoněmecký Freikorps,
což je asi nejskvělejší fond k dějinám Stráže obrany státu, který existuje v republice. Já jsem to sám pro sebe nazval Německá sbírka 308, která je ale mnohem lepší. Protože zatímco ve sbírce 308 české jsou tam jenom vzpomínky, které jsou vlastně 9 let staré, zde se nachází všechno. Organizační schémata, situační hlášení a plánky, fotografie často, jmenné seznamy příslušníků sudetoněmeckého Freikorpsu. Ale důležité jsou ty situační hlášení. Protože díky tomu jsem se vlastně, když jsem mapoval tam činnost sudetoněmeckého Freikorpsu, respektive Stráže obrany státu ve svých 3 okresech, díky těm situačním hlášením jsem mohl ověřovat všechny, nebo mnoho informací, co oni si pamatovali matně po těch 9 letech, tak já jsem to ověřoval v situačních hlášeních toho sudetoněmeckého Freikorpsu. Ten fond je úžasný. Jsou to štosy, takovéhle štosy tenkých cyklostylových papírů. Jejímž fotografováním jsem ve Vojenském ústředním archivu strávil celé mládí, svá nejlepší léta, bych skoro řekl. A je to vlastně nejcennější zdroj informací ke Stráži obrany státu, protože třeba pro Děčínsko a Ústecko se nedochovaly žádné organizační plány ani toho. A to všechno mi poskytnou Němci, protože oni tam přesně píší, kde se nachází hlídka, jestli je to hlídka finanční stráže, jestli je to hlídka četnictva, co tam dělali. Oni často ve svých vzpomínkách v té sbírce 308 vypráví o tom, jak se převlékli za ženy a šli vyzvídat k těm Němcům, kteří nic netušili. A pak se přečte hlášení, byl tam četník, který se snažil převléknout za ženu a snažil se nás pozorovat. A je to pramen, který je především nevyužíván. Aspoň já nevím o nikom, kdo by to v tomto rozsahu používal jako já. Já jsem prošel skutečně tisíce, nebudu přehánět, stovky hlášení od jednotlivých jednotek Freikorpsu. A tím, že se to týká, ten Freikorps způsobil samozřejmě všude, kde bylo Německo, tak je to zdroj informací o Stráži obrany státu po celém území, řekněme, Čech, nebo tam, kde prostě v tom pohraničí, které sousedilo s Německem. Pak tiskoviny sudetoněmeckých krajanských spolků, vzpomínky současníků. Samozřejmě Němci byli odsunuti v roce 1945, ale i v pozdějších letech, třeba v roce 65, 68, a i později se vraceli ke svým zážitkům. Většina z toho se týká odsunu, ale já jsem našel i vzpomínky Němců, kdy vzpomínali na události z toho roku 1938. A ty jsou nesmírně cenné, protože oni tam popisují, co se s nimi dělo, jak s nimi četnictvo zacházelo, což se nikdy nedozvíte, že četník se tam postavil, namířil na něj pušku a řekli mu, že pokud neprozradí ostatní, takže ho tam na místě zastřelí. Mohla to být samozřejmě i jeho licence, ale skoro bych řekl, že to je i pravda. Jo? Že prostě takhle to jednání těch úřadů prostě bylo, zvlášť pokud se to jednalo v souvislosti s nějakým přepadením četnických stanic a tak dále. Dobový německý tisk a publikace, zejména z roku 1939, i Němci byli velice hrdí, což člověk pozná z toho fondu sudetoněmeckého Freikorpsu, na to, jak osvobozují tu svoji vlast. Takový legionáři naši z roku 1938, by se dalo říct skoro. A oni byli vyznamenáváni tady tou medailí. K tomu většinou se udělal i nějaký novinový článek, kde jsou dokonce vyfoceni často ti nositelé pěkně se jménem, za jakou činnost to mají, a je to taky zdroj informací, co už je tedy víc k těm protivníkům těch četníků, ale i tak jsou tam často popisy těch událostí a zároveň i publikace, které vycházely vzpomínkové vlastně na ten rok 1938 a 1939 i z té německé provenience, které mají taky obrovskou hodnotu, protože jsou tam třeba fotografie zastřelených příslušníků sudetoněmecké strany nebo i sudetoněmeckého Freikorpsu. Další jsou kroniky obcí a matriky. Ta diskuse už tady proběhla.
jak už tady bylo řečeno, záleželo na tom, co ten kronikář napsal. Já s tím mám dobré zkušenosti, protože třeba tam jsem narazil třeba v kronice obce Tisá na zajímavé postřehy právě z doby, kdy tam probíhalo přepadení místní četnické stanice a oddělení finanční stráže. Pak orální historie, já jsem hovořil i s pamětníky ze sudetoněmeckého Landsmannschaftu, kteří tedy vzpomínají spíše, samozřejmě už to byla ta mladší generace poválečná, ale často mi pomohli třeba předat tu zkušenost těch jejich rodičů na ten rok 1938, pokud o tom něco bylo známo, nebo o osudech těch lidí, kteří byli zapleteni do těch událostí v tom roce 1938. A poslední velkou neznámou pro mě je sudetoněmecký archiv v Mnichově, kde určitě bude taky spousta dokumentů k roku 1938, ale já to nevím, protože jsem tam nikdy nebyl. Ale myslím si, že by to byl jeden z možných zdrojů, které dosud nebyly prověřeny dostatečně badateli. Já nevím, jak jsem to stihnul časově, asi špatně, takže bych to vlastně ukončil, můžete dál ještě a děkuji vám za pozornost a omlouvám se za přetažení. Já myslím, že jste všichni rádi, že jsem pana kolegu nezastavila, protože pokud měl strach, že nebude mít co říct, tak to byl lichý strach. Určitě jsme se dozvěděli mnoho zajímavých věcí. A nyní se tedy dostáváme k poslednímu příspěvku dnešního dne, tedy k poslednímu tomu organizovanému příspěvku. Ujme se ho kolega ze Státního okresního archivu Mladé Boleslavi magistr Jan Juřena, který má rovněž velké zkušenosti s prací s prameny, ne četnické provenience. Mě teda, když se hlásil na sympóziu, zvlášť zajímavé jsou pro mě ty jeho zkušenosti s tím, jak nahradit vyšetřovací spisy, které byly vesměs v rámci četnických fondů skartovány. Takže se těšíme. Tak, vážené kolegyně, vážení kolegové, poté, co vlastně jsme tady dneska poslouchali všechny ty příspěvky, tak já jsem začal reálně uvažovat nad tím, že ten můj příspěvek de facto nemá smysl tady přednášet, protože skoro všechno, co v něm v tom příspěvku mám připravené, tak už tady zaznělo. Možná jsme ten můj příspěvek měli umístit někam na začátek, někam ke kolegovi Hubenému, ale já nezoufám, já nejsem smutný z toho, že dnes ten můj příspěvek byl zcela vykraden. A to podotýkám teda, že jsem ho dělal včera a předevčírem tu přípravu, jako dneska ne, dneska jsem na tom nic nedělal. Ale chtěl bych to spíš pojmout teda jako spíš takovou, jelikož jsem teda na závěr, jako spíš takovou rekapitulaci toho všeho, co tady zaznělo v rámci vlastně vědeckého a badatelského využití. Ten název alternativní, no ten termín, už to tady jsme diskutovali několikrát, možná výsledek z toho dnešního dne je takový, že primární prameny neexistující vlastně jsou nahrazovány těmi alternativními nebo sekundárními prameny, které vlastně už můžeme považovat za ty primární, ale takhle to původně jako nastavené nebylo. Jak tady říkala kolegyně, v souvislosti s tím, jak se postupně popularizuje ta problematika historie četnictva, tak se množí badatelské dotazy a takový typický badatelský dotaz spočívá v tom, že přijde badatel a chce třeba zpracovat historii četnictva v nějaké oblasti nebo chce dělat historii nějaké četnické stanice a samozřejmě, že se ptá, co k tomu je k dispozici. Tak já ho jednak seznámím s fondy četnických stanic, které jsou v okresních archivech a pak mu samozřejmě doporučím archiválie v centrálních archivech, v centrálních fondech, třeba zemské četnické velitelství. A
ten člověk pak třeba, když dorazí do Národního archivu a seznámí se s tím fondem, tak tam hledá ty vyšetřovací spisy a přijde na to, že když si přečte třeba v inventáři, na začátku toho inventáře toho fondu, tak se dozví, že tyhle ty spisy všechny se prostě skartovaly a že se zachovaly jenom některé ukázky prostě pro zachování pro budoucí generace. A hledá to samozřejmě v těch okresních archivech, ale jak už jsme zde slyšeli, v těch okresních archivech ty fondy těch četnických stanic, tak kolikrát když má štěstí, tak je tam zachovalý ten památník, a nebo je tam několik poradcích protokolů, což tomu laickému badateli až tak tolik neřekne. Takže v tuhletu chvíli nastupuje ta alternativa. Je to vlastně podobné jako v případě toho, když někdo dělá třeba historii obce. Jo, tak taky prostě přijde do archivu a řekne, chci všechno, co máte k té obci. Jo. To znamená klasický fond archiv obce, MNVčko, když má štěstí, tak tam je třeba JZDčko, anebo nějaká prostě čtenářská beseda nebo něco takového. A odchází s tím, že už k té obci vlastně nic není, což vlastně není pravda, protože to gro je úplně někde jinde. Je to zejména v okresních úřadech a v okresních zastupitelstvech, kde vlastně je to hlavní, co vlastně ta samospráva řešila s tou státní správou. Živnostenská agenda, spolková agenda, volby, komunikace, prostě všechno možné. Takže tomu badateli se otevírá obrovské pole působnosti a k té obci jako takové může bádat dál. Když tady vlastně to souvisí s tím, co třeba tady zmiňoval kolega Svoboda, kdy si správně posteskl, že třeba v případě četnických pohotovostních oddílů jenom fondů jako takových samostatných jsou vlastně v rámci té naší archivní sítě 2 samostatné, ještě ke všemu jako s prachbídným obsahem. A s touhletou informací, když se seznámí laický badatel, tak se řekne, který třeba by chtěl dělat historii četnických pohotovostních oddílů, tak se řekne, aha, k tomu asi nic není, ale opak je pravdou. Speciálně k četnickým pohotovostním oddílům je značné množství archivního materiálu. Je to podobné jako k četnickým mateckým hlídkám, kde je třeba dohledatelné i po dnech, po jednotlivé lety, který ten četník s tou AV nebo s tím šmolíkem letěl. Takže prostě ty materiály jsou, jen je potřeba hledat na více místech. No, já se tou problematikou zabývám více než 20 let a spolu s kolegy z Mladoboleslavské jednoty Československé obce legionářské vydáváme tyhle ty publikace. A já konkrétně mám to spočítané, já jsem k četnictvu viděl nějakých 600 kartonů z různých fondů a právě s těmi fondy nebo s doporučením, jakým směrem se zaměřit, tak s tím bych vás chtěl právě seznámit. Takže mám to rozdělené na archivy a muzea, centrální oblastní archivy, okresní a specializované, už o tom tady byla řeč, a muzea taky specializovaná, regionální a pak ostatní materiály. Tak, můžu poprosit. Z mého pohledu, co se týče těch toho centrálního archivu nebo těch hlavních centrálních fondů, tak je klíčový fond Zemské četnické velitelství Praha. Je to více než 232 metrů a tam právě je značné množství materiálu, který supluje ten dennodenní život na té četnické stanici. Já jsem si tady třeba vybral 3 slajdy jednoho inventárního čísla, je tam tuším rok 1937 a za ten rok 1937 je v rámci tohoto inventárního čísla nějakých 58 možná krabic, jenom té každodennosti na těch četnických stanicích. Takže 58 kartonů jenom v rámci jednoho roku a je to zase v rámci jednoho toho inventárního čísla.
Další fondy, taky vlastně budu duplovat kolegu Hubeného, pro například Stráž obrany státu já považuji za klíčový fond starou registraturu Ministerstva vnitra, zejména teda tu manipulaci 1936 a 1945, oddělení 13, výzbroj, výstroj, ubytování četnické stanice, jsou tam personální věci. Vidíte tady ten rozsah těch krabic, k tomu jsou opravdu zajímavé věci. Další údaje nalezneme v policejních a bezpečnostních záležitostech Prezidia zemského úřadu. To jsou teda zejména materiály, které se týkají vzniku státních policejních úřadů, ale samozřejmě, že v těch hlášeních jsou tam zmínky i o četnictvu. Další fond, který bych zmínil, je Prezidium zemského úřadu a materiály v rámci zákonu o obraně státu. Pak opět o tom byla řeč, Ministerstvo vnitra Prezidium, takzvaný fond 225, zase situační zprávy, činnosti četnictva a podobně. A z mého pohledu opomíjený fond je Ministerstvo vnitra hraniční spisy. Tam jsou zejména materiály k nově vzniklé hranici na demarkační čáře a zejména tedy materiály k nově vzniklým četnickým stanicím, který se vlastně ta síť se realizovala po ústupu z pohraničí. Takže jednak náčrtky obvodu těch stanic, věci k tomu vzniku, prostě tak to v tomhletom fondu tam jsou zajímavé věci k tomu. No a v rámci státních oblastních archivů jsem si vybral svůj domácí státní oblastní archiv Praha a už tady o tom byla řeč. Měl jsem to připravené jako takovou perličku, ale diskutující mi ji už vzali. Ale takhle, myslím si, že nemůžeme říct, že, nebo takhle, mám tady dva fondy, Sbírka staničních knih četnictva a Sboru národní bezpečnosti a Četnické stanice Praha. V rámci toho fondu Sbírka staničních knih jsou, nebo by měly být teda ty četnické stanice v rámci současného území hlavního města Prahy a v rámci tohoto fondu by měly být oba dva ty exponovaný štábní důstojníci Praha a Mladá Boleslav. No a pak je tady ten slavný záhadný fond, nebo dneska teda z dnešního dne slavný, Četnické stanice Praha, opět kolegové už vás s tím seznámili, jedná se o 46 kartonů a zase nemůžu říct, nemůžeme říct, že by ten fond byl neznámý nebo že o něm nikdo nevěděl, to samozřejmě nelze říct. Ten fond vedený je, nicméně prostě nějakým způsobem se nevyužíval. Ale podle popisu toho, co vlastně tam je, tak měly by tam být materiály z časového ohraničení roku 1908 až 1950 a těch 46 kartonů jako skýtá naději, že se bude jednat hlavně o teda ty spisy, ale podle mých informací by tam měly být i další podací deníky a takovéhle záležitosti. Kolega, který mluvil přede mnou, už to tady zmínil, fondy mimořádných lidových soudů. Já bych ho ještě doplnil v rámci státních oblastních archivů o krajské soudy a trestní spisy. A jak už zde bylo řečeno, ty mimořádné lidové soudy jsou opravdu zajímavý materiál, protože obsahují výpovědi, vlastně poválečné výpovědi toho, co se událo. A když to vezmu třeba na nás v rámci Mladé Boleslavi, tak my máme v Mladé Boleslavi případ majora četnictva Jaroslava Linaje, a který byl tedy popraven společně ještě s třemi jinými muži v roce 1942 v rámci Heydrichiády nedaleko Mladé Boleslavy na bývalé posádkové střelnici. A právě ve fondech mimořádných lidových soudů jsou výpovědi těch příslušníků gestapa, kteří o tom právě vypovídali a pak došlo k vyšetřování a oni
ty gestapáci na místě, že ukázali, kde ta těla leží, proběhla exhumace a tak. Takže ano, fondy mimořádných lidových soudů jsou platné i v rámci výzkumu historie četnictva. Ještě bych možná, když bychom se vrátili zpátky v rámci vlastně toho Národního archivu, tak bych ještě zmínil fondy staniční knihy Československých drah, kde taky, pokud se budeme bavit teda o tom konci těch 30. let, tak tam jsou zajímavé věci. A když zde kolega zmiňoval zlatou éru, kdy neplatilo ještě takto GDPR, tak i já samozřejmě jsem využil těch možností a v rámci Zemského finančního ředitelství jsem si přefotil těch 10 krabic těch lístkových vlastně to jsou takový zjednodušený kvalifikační listiny, tak kolega říkal, že využíval katastr nemovitostí, já jsem ještě to realizoval v době, kdy fungovaly zlaté stránky, takže v daném okrese jsem si vzal v jedné telefonní budce zlaté stránky a krásně to sedělo. Jo? Když vím, že ten finančník končil prostě tu službu, buď přecházel k SMB, nebo přešel do výroby nebo do ONV, tak a končil tu službu v tom místě, tak samozřejmě v těch kartičkách jste měli údaje o dětech, takže většinou to byly ročníky 1935 až 1947. Dnes bohužel už i tito lidé odcházejí, ale v téhleté době, říkám, to byla opravdu doba, kdy prostě ty lidé se ještě tak nestěhovali a když vím, že ten finančník skončil na tom místě, tak zpravidla jsem tam pod stejným příjmením ty lidi dohledal. Takže takhle se krásně dalo nakontaktovat na ty pozůstalé a pak už samozřejmě od nich jste měli k dispozici nějaké materiály k tomu danému člověku. Tak, dostáváme se do okresních archivů a už jsme zmínili, nebo už to tady bylo zmiňováno několikrát, fondy četnických stanic. Já tady mám na ukázku dva snímky rozdílné vypovídající hodnoty. Jednak to je památník četnické stanice v Bakově nad Jizerou a pak je tady památník okresního četnického velitelství v Mnichově Hradišti. A už taky tady kolega tamhle o tom hovořil, že to jde i na druhou stranu, protože třeba vemte si tady na tom snímku vlevo, tak tam jsou zachycené události v tom památníku z let 1800 až dál. Takže třeba rok 1866 a prusko-rakouská válka byla zachycena na několika stránkách a samotní kolegové, kteří se zabývají prusko-rakouskou válkou, tak oceňovali právě kvalitu těch zápisů, že se tam dohledaly věci, o kterých v tom regionu vůbec nevěděli. A opačný extrém je tady, a zase už o tom bylo hovořeno, záleží na tom, jak ten četník nebo ten představený to vypisoval. Takže tady máme snímek z okresního četnického velitelství v Mnichově Hradišti a tady vidíme roky 1931, 32, 33, 34, nic zajímavého se nestalo. Jo, takže pak tady ten pramen je takový diskutabilní, protože ten velitel tam vlastně nic, nebo ten pověřený tím zápisem tam nic kloudného nezapsal. Další věci, nebo další materiály, které jsou zásadní, si myslím, pro bádání o historii četnictva, jsou fondy okresních úřadů, zejména tedy prezidiálních spisů. V rámci okresních úřadů vždycky existuje, v rámci jednotlivých manipulací vždycky existuje ta signatura s tou danou problematikou toho četnictva, ale nejvíce věcí se najde v těch prezidiálních spisech s tím, že před revolucí bylo v oblibě pořizování katalogů k těm prezidiálním spisům a tam se samozřejmě vypíchly vždycky
taková ta problematika dělnického hnutí, stávky, anebo na druhou stranu na konci 30. let problematika česko-německého soužití. A tohle to všecko prostě má souvislost s četnictvem. Takže kdo má v tom svém okresním archivu zpracované katalogy prezidiálních spisů, tak se v tom dá nádherně hledat a samozřejmě tady to je katalog, jo? Takže to je výpis a v těch krabicích je toho daleko víc a opravdu je to vesměs to četnictvo. Už to o tom taky byla řeč, doplnil bych ještě fondy okresních soudů, zejména tam, kde máte teda zachovalá téčka, tak tady mám případ třeba z Bylé pod Bezdězem, kdy na konci 20. let tam vyhořela zámecká věž a samozřejmě je zachovalé v tom okresním příslušném soudu vyšetřovací spis, včetně fotografií k té dané události. Takže zase pokud bude někdo zpracovávat dějiny četnické stanice na tom území, tak tohleto si může k tomu přiřadit a má zase další střípek do těch aktivit a do těch lidí, co to vyšetřovali. Na chvilku. Zase o tom byla řeč, fondy obcí a škol, zejména tedy kroniky. Tady většinou to jsou nějaké medailonky těch velitelů stanic, anebo informace o tom, co právě proběhlo v tom daném roce v rámci nějaké bezpečnosti v té dané obci. Takže já tady mám třeba na ukázku prostě takový klasický medailon velitele četnické stanice v Čejatičkách Karla Loudy, který mimochodem padl v roce 1945, ale až po konci války. A pak tady mám školní kroniku, kde máme jednotlivé listy s představením těch jednotlivých četníků, zejména tedy velitelů, a když se ten velitel změnil, tak zase je tam fotografie a je tam popsané vody dokdy, kde sloužil a tak. Takže já, když si vezmu území okresu Mnichova Hradiště, vezmu si tady to období, tak paradoxně já ze školní kroniky nějaké té obce se v tom daném období dozvím více než z památníku okresního četnického velitelství. Takže nelze to brát samozřejmě plošně a to je opravdu jako pozitivní extrém, ale já bych tady ty prameny rozhodně nezavrhoval a počítal bych s nimi. No a vezmu to jenom v rychlosti teda. Ostatní archivy a muzea, archiv bezpečnostních složek, byla o tom řeč, Vojenský historický archiv. Tady bych doplnil své předřečníky, že to je zase prostě ten případ. Jo? Tak někdo dělá Stráž obrany státu, tak mu je třeba prostě řečeno, že tady je fond Stráž obrany státu, který obsahuje několik kartonů. Ten fond jako takový je vytržený, je to prostě uměle vytvořená záležitost, je to pelmel všeho možného, ale to gro, ty hlavní věci jsou v ostatních fondech. Operační oddělení, zejména fondy vyšších velitelství, sborů, kdy tam máme zase k roku 38 plány ničení a takovéhle věci, jednotlivé útvary, zase o tom byla řeč, fond 308, materiály druhého odboje, vojenské soudy a tak podobně. Muzeum policie, netřeba to dál rozebírat, regionální muzea, vždycky tam něco naleznete, jde prostě o to hledat. A poprosím poslední, regionální tisk, hovořil o tom kolega Dlouhý. V Mladé Boleslavi máme třeba, protože tehdy na rozdíl ode dneška to bylo významné město a sídlilo tam dohromady nějakých 7 redakcí, protože ta Boleslav, to město bylo tak jako centrum takového českého severu a i v těch regionálních novinách, v jednotlivých regionálních novinách, protože to vydávali, tenkrát každá partaj měla svůj tisk, tak samozřejmě je dobré, je vhodné to prověřit, protože se tam najdou informace, ale jak už bylo řečeno, je potřeba si ty informace samozřejmě ověřit, protože tam bývají zkomolená jména, anebo to jsou fakt jako těžce bulvární zprávy,
Dnes stav toho tisku není jiný. A myslím si, že to je všechno. Ještě bych jenom řekl, že takhle jsme se tady dneska bavili a občas jsme si posteskli, že nad jakoby tím stavem, tristním stavem zachovalosti těch četnických materiálů, ale já si dovolím s tím nesouhlasit. Myslím si, že k dějinám četnictva toho je opravdu dost, akorát, jak jsme toho dneska byli svědky, tak ten materiál je roztříštěný všude možně. Ale myslím si, že na to množství, který máme jednak k četnictvu, ale i celkově k bezpečnostním sborům a vůbec jakoby k státní správě máme materiálů hodně a myslím si, že by nám je mohl závidět i leckterý zahraniční archiv. Takže tolik za mě. Já si myslím, že pan kolega nám tady vlastně svým příspěvkem tak nějak úplně shrnul všechno, o čem jsme se tady dneska od rána bavili, plus samozřejmě přidal i svoji vlastní zkušenosti. A zajímavé, máme ještě teda chvilku prostor pro to, pokud máte nějaké dotazy nebo máte ještě nějaké takové ty střípky, zajímavosti, které byste nám chtěli sdělit. K tomu dennímu tisku, tak ještě mě napadlo, to byla moc dobrá připomínka, že vlastně ten denní tisk máme velmi pěkně digitalizovaný, že jo, Kramerius, všichni to známe, většina z nás to asi používá, ale ten Kramerius to je česká záležitost, ale vlastně Slováci mají svůj klon, Digda, digitálna knižnice, a jsou to jako, oni s tím začali trošičku později, ale vlastně vrhli se do toho zuřivým tempem a určitě se do budoucna vyplatí to používat. Pak ještě mají nějaký portál Slovakiana, který je zase hlavně pro muzea, jsou tam spíš 3D předměty, ale myslím si, že má smysl tam hledat třeba jako četnictvo, že vám to najde předmět a ve vzácných případech tam je, že prostě tady ta flinta, kterou tady máte ve 3D jakoby rozměru oskenovanou, že patřila třeba tomu a tomu četníkovi. Ale jsou tam i sčítací hárky, sčítání obyvatelstva. Digitální knihovnu má Rakouská národní knihovna a pozor, tady jako velký vykřičník, oni digitalizují i německojazyčné tiskoviny odinut, to znamená i z českých zemí. A to i třeba z doby první republiky, takže tam má určitě smysl hledat. A to bylo k dennímu tisku a pak ještě jako trochu stranou mě napadá, když tady byl třeba ten katastr nemovitostí, tak mě to připomnělo, že přece obce a městské části mají ty svoje archivy těch stavebních odborů, nebo jestli víte, na co narážím, a tam jsou tam jako vy vlastně, myslím, pokud vím, tak pro nahlédnutí potřebujete být vlastníkem nebo potřebujete souhlas vlastníka té nemovitosti, ale nevím, jak je to u veřejných staveb. Já jsem to ještě nezkoušel, ale vlastně mě napadlo, že pokud ta četnická stanice nebo já nevím, nějaká budova třeba finanční stráže a tak podobně se dnes nachází ve vlastnictví státu nebo obcí, no tak já myslím, že tam nebudou asi překážky, které by nám zabránily se na ty plány podívat, takže tohle by možná byla cesta, jak získávat plány policejních stanic, četnických stanic a podobně. Jenom bych možná doplnil ještě jeden zdroj, který tady nezazněl. Občas se tam nechají najít taky zajímavé informace, a to jsou hřbitovní knihy. Tam mnohdy tam nejsou informace pouze o tom zemřelém, ale i o tom, kdo zajišťoval pohřeb a tak dále. Takže při tom pátrání po těch četníkách je to zase další zdroj informací a kontaktů. Já si myslím, že tady zaznělo opravdu velké množství zdrojů. Trošku mě mrzí, že se věnuju teda spíš tomu 19. století, kde je to opravdu hodně velká bída. Ale pro tu první republiku určitě jsme dostali spoustu plodných a zajímavých informací. Já si myslím, že už jsme všichni docela unavení. Moc vám děkuji za pozornost, za to, že jste přijeli a že jste si vyslechli všechny příspěvky.
ten zájem o vystupování na pracovním semináři byl opravdu velký. I z toho důvodu to bylo takové našlapané a nedali jsme možná všem tolik prostoru, kolik by si jejich příspěvky zasloužily. Chci vám všem popřát hodně úspěchů v naší práci, kterou věnujeme materiálům vzniklým z činnosti bezpečnostních sborů, a to po všech možných stránkách. Ať už se jedná o úspěšné akvizice, následné zpracování v archivech nebo muzeích a nebo finální vytěžování odbornou i laickou veřejností. Děkuji vám ještě jednou za účast a přeji vám hezký zbytek dne a šťastnou cestu domů.